Takže přeji všem dobré ráno. Tohle je první přednáška na tracku 4. Bude se týkat toho, jak si doma udělat magické zrcadlo. Tuhle přednášku budu přednášet já a můj kamarád Tomáš Klein. V podstatě já pracuji jako senior software engineer v Redditu, ale v podstatě všechny přednášky, které mám tady na OpenAltu, nemají s mojí práci nic společného. Zabývám se IT, je to v podstatě koníček a tady jsem u toho magického zrcadla pomáhal se softwarovou částí, jinak většina práce je Tomášova. No a teď předám slovo Tomášovi, který nás uvede do přednášky samotné. Tak, já vás tady pěkně vítám. Jak bylo představeno, já se jmenuji Tomáš Klein. Jsem tady v podstatě jako bastlíř. A pokusím se vám nějakým způsobem odprezentovat, představit tady tu věc, kterou jsem si vyrobil doma na domku, který si aktuálně rekonstruuju z naprosté ruiny do něčeho, řekněme, používatelného. Tak, jak to vezmeme? Můžeme se posunout o další slide? Tak, i takhle to může vypadat. Asi do téhle fáze se úplně nedostane, aby nám to říkalo třeba budoucnost, nebo nevím, z jakého seriálu či filmu to je. Jdem dál. Tak, tady máme nějaký obsah, o čem se budeme bavit. Já tady budu pojednávat především o té hardwareové části, to znamená, jak si to zrcadlo umístit, jak se připravit, jaký materiály na to nakoupit, jakým způsobem v podstatě rozfungovat. Jo, je to takový, berte to všechno, řekněme, trošku s nadsázkou. Je to takový, hodně budu to brát velmi, velmi z obecného hlediska. Předpokládám, že mě tady sleduje spoustu bastlířů, spoustu kutilů, kteří mají svůj postoj k práci, jak danou věc udělat. Nebudu to nechávat hodně na vás. Je to prostě jenom takový nápad, co si můžete potenciálně doma nebo prostě kdekoliv jinde udělat. Tak, jedeme dál. Samotný magický zrcadlo, abych řekl o něm pár slovíček. Je to projekt, open source projekt samozřejmě, patřící nizozemskému autorovi Michael Teu. Musím říct, že jsem trošičku měl problém zjistit vůbec, jak se vyslovuje, ale nizozemský kamarádi mi pomohli. Je to open source program vyvinutý pro platformu pro zařízení Raspberry Pi, ale v podstatě by nám měl fungovat na jakýmkoliv Linuxovým zařízení. Co nám to dělá? No, umožňuje nám to z obyčejného zrcadla stvořit neobyčejné, abych to vysvětlil. Zrcadlo, to je zrcadlo, který nám po ránu ukáže nejen náš krásný, usmívavý a jistě vyspaný obličej, třeba v 5 ráno před 12 hodinou šichtou. Ale také nám ho dokáže textem pochválit, ukázat nám hodiny, tedy jak už moc později jdeme do práce, například zobrazit nám kalendář, ukázat nám zprávy ze světa či z regionu, ukázat nám autobusové spoje, které máme třeba před barákem, nebo když jezdíme do práce autem, tak nám to ukázat venkovní teplotu a možností je, troufám si říct, mnohem a mnohem víc. Ve zkratce. Za naše zrcadlo schováme displej s malým počítačem a ideálně připojení k internetu. Internet není v tomhle případě úplně potřeba, bude nám to fungovat i bez něj, ale myslím si, že je to takový docela příjemný bonus. Je to pak schopný skutečně načítat. Za prvý to pak jsme schopní ovládat vzdáleně přes nějakou vzdálenou zprávu.
Další věci, že nám to načítá nějaký informace, informace ze světa, synchronizaci toho hodiny, no prostě myslím si, že ten internet je tam jako docela dobrá věc. No a pokud máme ten displej vypnutý na základě nějakých parametrů, ať už si ho tam sami zapínáme nějakým tlačítkem, nebo tam máme třeba pěrčidlo, které si plánuju udělat já, tak se v podstatě díváme na svůj vlastní odraz a nikdo ani neví, že tam nějaký displej máme schovaný. To všechno skýtá mnoho možností. No a s programem, který máme tady od našeho nizozemského autora, to dovedeme v podstatě k dokonalosti, takovýhle nápad. Tak, příprava. Je dobré si rozmyslet, co vlastně chceme, čemu to chceme a kam to chceme dát. Budeme to mít vestavěný, budeme to mít někde ve skříni nějaký schovaný, budeme mít vyloženě rámeček se zrcadlem, jo, který si pověsíme na stěnu. Já si myslím, že ty možnosti jsou tady poměrně velké. Všechno je možné. Můžete si koupit rám z IKEA nebo jako já zasekat zrcadlo do výklenku v koupelně. No, já budu mluvit hlavně o tom vestavěném zrcadle. V mém případě je to v koupelně s umyvadlem, takový klasický umístění. Určitě každý máte zrcadlo nad umyvadlem, nebo většina z vás. Tohle je dobrý už rozplánovat během rekonstrukce. Tak, tady máme fotku mojí rozsekané koupelny. Jenom tak jako pro myšlenku. Dobře, máme nějakou holou stěnu, kde plánujeme zrcadlo. Co je první potřeba, o čem se musíme rozmýšlet, je, jak do tohohle místa přivést elektriku a internet, případně pokud máte novější Raspberryčko, ne jako já Raspberry Pi 1, která nemá Wi-Fi, nebo naopak, pokud ji máte, tak už většinou kabel nemusíte řešit, já tam musel ještě tahat drát. Tak. Ale kabel na druhou stranu, když to tak vezmu, tak je taková jistota, nikdy nevíte, co si tam budete. Pokud jste opravdu bastíři jako já, tak nikdy nevíte, k čemu se vám ten internet, ten kabelový internet bude hodit. Zamyslete se v tu chvíli nad tím, co všechno byste tam do toho mohli dát. Jestli tam budete mít opravdu jenom to chytrý zrcadlo, nebo jste například milovníci hudby a budete v koupelně chtít pít nějaký audiosystém, je určitě možný to nějakým způsobem zakomponovat. Já rozhodně doporučuju to dát do stejného místa. Jo, já tam například mám ve stropě reproduktory a v podstatě v místě, kde mám Raspberryčko, tak mi zároveň běží zesilováč, zároveň mi tam běží nějaký Bluetooth přijímač, když si chci pouštět hudbu přímo z telefonu a tak dále. Jo, myslím si, že tohle z toho, že těch možností je tam poměrně dost. Tak, samotný to magické zrcadlo není přímo konstruované, jako by k tomu by vám nějakým způsobem přehrávalo ze hudbu. Ale jede vám to na Raspberryčku a myslím si, že spousta z vás je dost šikovných, aby si to nějakým způsobem dala dokupy. Tak, teď jsem se trochu ztratil ve svém vlastním textu. Jo, smej slide. Je zde samozřejmě několik možností, můžete si prostě buď to vysekat díru do stěny zrcadlo, musí tam být dost prostoru pro display, pro to Raspberryčko, v podstatě pro veškeré ty prvky, které si tam budete dávat. Já sám za sebe i jako za svoji elektrikářskou praxi říkám, že je rozhodně dobrý tam mít víc místa spíš než míň, protože to, co teďka vidíte na slajdu, na té fotce, tak je krabička, kterou jsem kupoval s tím, že je bude dost velká a já do ní všechno krásně vecpu. Ne, opak je pravdou, je to tam nahňácený. V podstatě, když to otevřete, tak uvidíte špagetový monstrum blikající. No. Tak. V podstatě tady na tom si můžeme i ukázat, že ono je samozřejmě možnost tu elektroniku, respektive rozdělit si tu
to zrcadlo samotné, to znamená displej s nějakým, jo, zase je to hodně na vás, displej můžeme tam mít v podstatě nějaký displej, který už je hotový, ten tam schovat někam do stěny nebo do sádro kartonu, pokud máte. A nebo jako já, který shromažďuje doma nepotřebný elektronický bordel, tak prostě vezmete starý notebook, vylámete z něj displej, koupíte z AliExpressu za pár korun LCD driver a v podstatě tohle to celý tam nějak vetknete. Tak. Nákup materiálu. Zde opravdu jenom rychlosti. Mojí prioritou teda, jak jsem říkal, byla cena a zbavení se mýho elektrošrotu, který se mi doma válí jako mrcha. Raspberry Pičko první verze jsem měl schovaný v šuplíku, hromadu starých notebooků zase na skříni, takže v podstatě já jsem dokoupil jenom LCD driver. No a displej zase funguje jako za mladá. Alfa a Omega v tomhle případě je teda mini počítač. V případě většiny z vás předpokládám, že to bude Raspberry Pičko, jednak je to na něj připravený, dělaný. Jednak si myslím, že je to takový jakoby nejúčinnější řešení, jo, nebo takový, jako prostě to píčko je takový jako základ těch mini počítačů, bych řekl, v uvozovkách. No a k tomu budeme potřebovat nějaký polopropustný sklo nebo zrcadlo. V podstatě to si můžete představit, kdo koukáte trošičku na televizi nebo aspoň trošku na nějaký seriály, zvláště kriminální. Vyslýchací místnost, ve které máte obrovský krásný zrcadlo, za kterým máme na jedné části, na té osvětlené, máme v podstatě vyslýchaného. Na straně druhé máme nějaké prostě diváky, které poslouchají a nejsou za tím zrcadlem vidět. Je to v podstatě stejný princip. Na jedné straně máme krásnou osvětlenou koupelnu, případně světlo nad zrcadlem. Na straně druhé máme displej, který vidíme v podstatě jenom když svítí. Jo, vidíme na něm hlavně ty světlé prvky, proto celý ten program magického zrcadla je v podstatě bílej text na černém pozadí. Převážně bílej text na černém pozadí. Tak, černý matný spray, to vám ještě povyprávím proč. Další materiály, zdroje, kabely, dle chuti. To je zase hodně na vás, jestli si tam přivedete jako já 24 V kabelem přímo z rozvodní skříně, nebo si tam přivedete 230 a budete tam mít nějaký zdroj. To nechám asi tak trošku na vás. Je to zase hodně o té vlastní práci. Jenom takový malý tip na závěr. Doporučuju nedělat to jako já na Raspberry Pičku jedničce. Vzhledem k tomu, že je to starší zařízení a ačkoliv to na ně původně bylo dělaný, ten Magic Mirror, tak už není oficiálně podporovaný. Ano, lze to na ní nainstalovat, já můžu z vlastní zkušenosti říct, že na ní lze nainstalovat, ale přece jenom prostě ten 600 MHz ARM, který běží v píčku jedničce, už prostě není úplně... Není, řekněme, úplně dostačující výkonnostně, bude se to trošku sekat jednak a budete mít docela problém to nainstalovat. Už to není takový, že si koupíte hotový hrníček a uděláte si do něj čaj. Už to je spíš takový, že máte doma dvě půlky hrníčku, který si musíte nejdřív slepit, aby vám to fungovalo. Tak, můžeme dál. No, jak se nám to dávalo dokupy? Já doufám, že rozhodně ne ve stylu práce těch dvou na obrázku, anebo jo. Připouštím, že možná trošičku v mém případě jo, jako já se jako k těmhle těm dvou rozhodně jako svojí prací mnohdy docela blížím, ale ve výsledku mám i docela funkční věc, bych řekl. Ale o tomto kutilství přece je, že tak. Jak se to dávalo dohromady? Tak, tady se můžete zasmát, když si prohlédnete obrázky pořádně. První věc, kterou teda, když máme materiály, když máme nějakou představu hrubou, co potřebujeme
vzít si to Raspberryčko, vzít si ten displej, vzít si ty prvky, které máte, rozházet si je doma po velkém stole anebo po velké zemi, jako já. Kde si to v podstatě před nějakou tou montáží, před nějakým tím finálním uskupením prvků do vašeho výklenku v koupelně nebo ve skříni, prostě kam si to budete dávat, tak prostě si to nejdřív vyzkoušíte. Vyzkoušíte si záhadnou zprávu, vyzkoušíte si ovládání toho programu, vyzkoušíte si v podstatě práci, pokud máte Raspberryčko třeba poprvé, nebo s ním nehrajete tak často, tak si vyzkoušíte práci s tím Raspbianem, který na tom běží. Vyzkoušíte si v podstatě všechny ty prvky na pravém obrázku je vidět nějaký reproduktor, svítící zesilovač, jo, tak já jsem zkoušel v podstatě i ten audio systém, že nějakým způsobem funguje. Na zprovoznění říkám na rovinu, já jsem v tu dobu, teď už si teda hraju s Arduinem, takže už nějakým způsobem v C-čku trošičku, jen tak velmi, velmi zlehka, jako nechci urazit místní programátory, protože já opravdu umím jen tak zlehka, ale v té době jsem neuměl naprogramovat ani Hello World, a přesto se mi to podařilo zprovoznit i na tom Raspberryčku jedničce, takže já si myslím, že každý, kdo je trošičku šikovný baslíř a umí si zapnout počítač, tak by měl být schopný tuto tu věc rozfungovat. Jo. Tak, no samozřejmě, kdo je programátor, pro toho to bude hračka s prstem v zadnici s prominutím. Já v tuhle chvíli teda máte zařízení rozkládané po zemi nebo po stole. Já předávám slovo Michalovi, který vám řekne v podstatě něco víc o té softwarové části. Tak, a je to na to. Děkuji. Tak, a já se přepnu dál. Takže já jsem v podstatě řešil, co se týče softwaru. Jak říkal Tomáš, Raspbian si vyřešil sám, Magic Mirror si vyřešil taky sám. V tomhle případě, protože, jak říkal, Magic Mirror nefunguje úplně dobře už Raspberry Pi 1, musel řešit vlastní instalaci Node.js, která byla kompatibilní s ARMem 6, a aby vůbec vlastně ten Magic Mirror bylo možné rozjet. Na Raspberry Pi 1 je ještě další věc. Magic Mirror má standardně vestavěný prohlížeč, který je možné využít, ale v případě Raspberry Pi 1 je potřeba ještě další prohlížeč. V tomhle případě jsme zvolili Chromium. Osobně jsem se snažil najít nějaký prohlížeč, který by byl trošku lehčí, co se týče využití prostředků. Ale všechny ostatní, co jsem zkoušel, buď něco neuměli, nebo se v nich vůbec ten Magic Mirror nezobrazil, jak by měl. Takže nakonec jsem byl nucen skončit u Chromia. Ten Magic Mirror samotný se nastavuje pomocí JSON konfiguráku. Je v podstatě jenom úprava, co tam chcete zobrazit. Dá se najít podrobnější věci samozřejmě u projektu samotného. Odkazy jsou potom na konci téhle přednášky, můžete se na ně klidně podívat v programu. Do toho browseru byl potřeba ještě autorefresh plugin, ten je tam z toho důvodu, že pokud Magic Mirror náhodou spadne, tak je dobré nějakým způsobem obnovit stránku, jinak některé vlastně featurey nebudou zobrazený. On v podstatě, ta stránka bude nějak pojede, ale to, co se mění dynamicky, už se nezačne načítat znovu. To v tomhle případě to byly u nás zprávy. A ten autorefresh plugin refreshoval vlastně tu stránku každou hodinu, takže tím pádem nebyl problém, když se náhodou něco takového stalo, tak to nějakou dobu jelo bez toho a pak se to objevilo. Další důležitá věc je kiosk mod, ten v podstatě udělá to, že rozjede tu aplikaci ve full screenu a rozjede ji, já jsem to teda upravoval tak, aby to nastartovalo v tom kiosk modu hned po zalogování uživatele. Sice je vidět, když se restartuje to zařízení, že tam první najede ten Raspbian a najedou nějaký aplikace, ale pak jakmile se pustí Google Chrome nebo Chromium, tak se objeví
podstatě kiosk mod a už nepoznáte, že to běží vlastně v browseru. Tak, dobře. Tady mám ještě něco k tomu nastavení Magic Mirroru. V tomhle případě, jak jsem říkal, je to JSON, není tak složitý. Na té Raspberry Pi 1 to bylo složité, ale z toho důvodu, že tam byl potřeba vyřešit ještě Node.js specifické verze, který se musel nahrávat manuálně. Pak je potřeba automatické přihlášení uživatele. V našem případě jsme používali GNOME Desktop Manager, takže v podstatě jsme jenom nastavili v GNOME Desktop Manageru, že tenhle uživatel má autologin a v podstatě není potřeba zadávat heslo nic, nezasekne se to, když člověk potřebuje restartnout celý grafický rozhraní. Automatické startování prohlížeče po startu. Já jsem tohle vyřešil přes systém Unitu, která v podstatě funguje tak, že jakmile nastartuje systém do user application nebo multi-user target, tak se automaticky spustí tahleta systém unita. Ten refresh každou hodinu je udělaný tím auto-refresh pluginem přímo v prohlížeči. Jsou tam nastaveny automatické aktualizace, které jedou, teď nevím, jestli jsme nastavili jednou denně nebo jednou týdně, pomocí systemd timeru. V podstatě je to, dá se říct, cron, ale od systemd, který umožňuje pár věcí navíc. To znamená, že je tam i systemd unit, která spustí aktualizace, zaktualizuje celý Raspbian a nakonec udělá restart celého zařízení. Ten restart je tam daný jednou denně. Je to z toho důvodu, že Raspberry Pi 1 je po celodenním běhu toho Magic Mirroru na Node.js serveru a ještě s tím Chromiem a běžícím GNOME v pozadí, který je tam hlavně z důvodu vzdáleného přístupu přes VNC, tak je docela zasekaný, takže po tom jednom dni se to prostě restartne a jede to zase úplně v pořádku. Testoval jsem to na dlouhodobější provoz a běželo to docela bez problémů dost dlouho. Nevím, jestli teď tam, už jsem do toho dlouho nerýpal, tak jestli tam teď je nějaký problém. Doufám, že ne. Tak. Dobře, tohle by bylo všechno, co je připravené k software a já předám zase zpátky slovo Tomášovi na další slide. Tak já se jenom zeptám, jsem stále slyšet? Ano. Paráda. Tak, teď si podíváme na základní jednoduché zapojení. Nic, posuneme slide dál, to je špatná fotka. Tak ne, základní jednoduché zapojení si ukážem. Jenom se vrátím k tomu, co jsem slyšel od tebe, můžu říct, že v tuhle chvíli nám tam Chrome opět dělá nějaký brikule, protože ten Chrome prostě nedokáže vydržet na jedné stránce, prostě musí vám tam pořád házet nějaký upozornění ohledně toho, že chce aktualizovat, musí vám tam pořád házet nějaký upozornění ohledně toho, nebo Chromium, abych byl přesnej, tak vám musí pořád házet nějaký upozornění ohledně toho, že prostě se to teďka aktualizovalo a takový bláboli, čímž vám samozřejmě ukončí tu vaši stránku a vy tam nemáte žádný, vy se k tomu musíte připojit pomocí vzdálené zprávy a poodklikávat to, protože tam pak jinak vidíte jenom takovou krásnou bílou plochu nebo prostě zkrátka ne vaše chytré zrcadlo, které chcete vidět. Je to taková prostě ještě pořád práce, na který se ještě něco málo musí udělat, ale jak říkám, jak bylo zmíněno už několikrát, nedělejte to na Raspberry Pi 1, to opravdu, když už máte jakoby novější verzi Raspberryčka, je to lepší, je to v podstatě integrovaný v tom nějaký prohlížeč, který už je nastavený, tak jak potřebujete. Doufám si, že to asi bude fungovat z tohohle hlediska o něco líp. Já jenom sám potvrzuji, že to nastavování samotného programu je opravdu v tom JSONu dost jednoduchý, že z
je tam v podstatě všechno předpřipravené, jo, máte tam sice otevřete obrovský texták s kupou programů, ale máte tam jasně někde naznačený, prostě tady si nastavuj prostě parametr A, tady si nastavuj parametr D, který v podstatě jenom přepíšete na nějaké předpřipravené hodnoty. Je to opravdu jednoduchý pro někoho neprogramátorského jako já. Tak, vrátíme se k té hardwareové části. Předpokládám, že všechno, co jste měli rozložený, nebo máte stále rozložený, nebo budete mít rozložený na stole či na zemi, tak máte odzkoušený, systém nastavený, vzdálenou zprávu otestovanou, že vám to funguje, případně i ten samotný program pro zrcadlo máte odzkoušený. No a teď je potřeba to všechno naspát do té připravené pozice. Nebudu se úplně zabývat technickými detailama, to nechám na vás. Je potřeba ten displej dát co nejblíž k tomu zrcadlu zezadu. To znamená nechávat tam moc prostor, aby vám to světlo z toho displeje prosvítalo jinam než skrz to zrcadlo, protože to potom budete vidět. Jo, berte si, že to poloprůsvitné zrcadlo, když ho umístíte, musíte ho umístit tak, aby vám skrz něj nebo okolo něj nějakýma špírama neprosvítalo světlo. Taky v té skříni by neměly být vidět žádný diodky blikající, neměl by tam být ani kousíček světlejší plochy, mělo by to být všechno začerněný. Teď se dostáváme k tomu, proč jsem říkal, že je dobrý koupit si ten černý spray. Protože v podstatě vnitřek té skříně vaší je potřeba vystříkat nějakým prostě černým sprejem opravdu, abyste tam jakoby neviděli nic, aby prostě jediný, co vidíte skrz to zrcadlo, je ten displej. A ne jako já, když jsem to zkoušel poprvé, tak mi tam v podstatě blikaly ze zadu diodky, ten displej z toho notebooku mi tam prosvítal, takže mi tam osvětloval tu zadní stěnu, stěnu té mojí připravené skříňky, takže já viděl krásně nejenom zrcadlo, ale viděl i ze zadu nebo dozadu té skříně v podstatě všechno ostatní, dá se říct. No, pro někoho se to může líbit, mně se to moc nelíbí, abych řekl pravdu. Tak, přemýšlím, co jsem ještě v tomhle v tom smyslu chtěl zmínit, jakým způsobem to technicky vyřešit. Já můžu říct, že bych zkusil přiložit, v podstatě dát ten displej na to sklo, přilepit ho nějakým nejspíš silikonem, nebo to můžete udělat slintačkou, respektive žádnou pistolí, tak firemní žargon. V podstatě zbytek toho skla, který jakoby, na kterém není displej, tak zastříkat černým sprejem. Je to vážně zase to hodně tohle to nechávám na vás. Věřím, že každý si s tím nějakým způsobem adekvátně poradí. Tak, můžeme jet o slide dál. Tady máme nějaký výsledek. Já musím sám za sebe poznamenat, že ten úplný výsledek zde ještě není, protože stále jsou tam věci, které na tom displeji musím já osobně dodělávat, a někteří z vás vědí, jaký to je, když máte nějaký projekt a teď najednou vás chytne nějaký jiný projekt, tak se vám do toho původního nechce. Vidíte, že technicky to všechno funguje. V okraji displeje jsou oblemcený od černého silikonu, je to ošklivý, musím to nějakým způsobem zadělat, dodělat. V podstatě musím tam ještě nějakým způsobem opravit, když se podíváte vpravo, tak vám tam svítí dvě modré tečky, jedno je dálkový přijímač přímo k tomu LCD driveu, kterým si zapínáte ten displej jako takovej. To asi budu schovávat, protože to nějak se mi to prostě nelíbí, že mi tam svítí takováhle kontrolka, myslím si, že to bude pěkný, moc pěkný to není. Nad tím máte modře svítící tečku, to je zase kapacitní snímač, který vám zapíná to světlo, co je nad displejem, nebo co je nad tím zrcadlem jako takovým. A
to mi začalo zlobit, takže stejně tu věc budu muset zase rozdělat a nějakým způsobem upravovat. No, je to ještě mě tam trošičku práce na tom čeká. Jo. Vpravo vidíte v podstatě hotovou skřínku, ve které jsou všechny ostatní peripetie, které nemusíte mít přímo v té skříně za zrcadlem. To znamená, v té bílé skřínce mám v tuhle chvíli Raspberryčko. V té skříni mám teďka nějaký Bluetooth audio přijímač se zesilovačem, to je k těm reprákům. USB vstup tomu Raspberryčku, když bych prostě si chtěl na tom přehrát nějakou hudbu nebo nějaký film. No a pak tam je hromada DC měničů, protože samozřejmě každý to zařízení vyžaduje nějaký jiný napětí, jo. Takže v podstatě takhle to tam je. Ono se zdá, že to je pár věcí, ale fakt já to v té skříně mám naskládaný a sotva se mi to do ní vejde. No, můžeme se přesunout na další fotku. To jenom tak, aby jsme viděli, jak vypadá to zrcadlo, když tam není žádný displej. Když se tak podívám, no, tak jsem si neohlídal, že v tom zrcadle budu vidět i já, tak si poprosím asi o posunutí se dál. No, to je v podstatě ode mě všechno. Pokud máte jakýkoliv otázky, ptejte se. Za mě to asi z většiny, co jsem mohl říct, to jsem řekl. Tak se podívám, kdo mi tady co napsal. Já ty otázky projdu. Tohle, co vlastně na konci, jsou už jenom odkazy na Raspbian samotný a na Magic Mirror 2 projekt. Jak jsem říkal už dřív, ty odkazy, slidy jsou k dispozici v programu, takže na ty odkazy si můžete klidně kliknout. Raspbian, koukám, že tam mám stejně překlep v názvu. No, dobře. V chatu jsem si všiml dvou otázek během toho, co Tomáš přednášel, tak je přečtu nahlas. Chromium by údajně mělo umět přepínače No-Air Dialogs a Disable Infobars, které zakazují chybové informační dialogy. Zkoušeli jste, mohlo by to pomoci na ten dialog automatických aktualizacích. Mám dojem, že jsem je zkoušel, ale nejsem si jistý, jestli je mám zaplý zrovna teď. Předpokládal jsem, že kiosk mod je bude mít přímo v sobě, takže je možný, že tam teď nejsou. Určitě není problém to přidat do té systém Unity a vyzkoušet. Pokud by to opravdu vyplo teď tyhle ty notifikace, bylo by to skvělý. Já za sebe mám pocit, že jsme zkoušeli ze softwarového hlediska na tom Chromium snad úplně všechno vypnout a zapnout nebo prostě upravit a pořád je to takový, že se tomu občas jednou za čas něco nelíbí. My jsme to spíš snížili, ale je to takový, že prostě jednou za čas prostě stejně, když třeba vám vypadne elektrika a pak to zařízení znovu nastartuje, tak Chromium prostě se vás ptá, jestli má obnovit poslední stránky, což jako by mělo dělat automaticky, že jo, v podstatě v tomhle tom případě, no, ale nedělá. Nebo myslím si, že teď už dokonce jsme to taky nějak vyřešili. No, nedělejte to na Raspberryčku jedničce. Jako tohle se vyřešilo. My jsme to vlastně vyřešilo to, že se tam dal kiosk mod a přímo se tam napsalo, kterou adresu má otevřít. Jasně. Druhá otázka, co si tady čtu. Kde, jakže se kupuje to, vyrábí to poloprůhledné zrcadlo? Říkám, běžte k jakýmukoliv sklenáři, kterýho máte prostě poblíž. Myslím si, že u sklenáře já si myslím, že takovou věc seženete nejspíš i někde v nějakém Obi nebo prostě Hornbachu, ale já jsem to kupoval u sklenáře. Můžu říct, že tu tabulku nějakých 30 cm na 60 jsem kupoval asi za plácnu 280 Kč nebo 180 Kč. Teď bych vám kecal. Ale opravdu jakoby u sklenáře tohle to seženete a jestli ne, tak věřím, že ten člověk vám to bude schopný objednat. Jo? Nevím, jaký je oficiální jméno tady té věci, jestli se tomu říká polopropustný zrcadlo, no poloprůhledný zrcadlo, no poloprůhledný sklo. Většinou tomu sklenáři říkali polopropustný sklo, ale no, myslím si, že když mu specifikujete, co chcete, tak bude vědět.
Dobře. Nevidím už žádné další dotazy. Jestli teda už žádné nejsou, já bych to asi ukončil. Dobře, dobře. Tak já děkuju za pozornost. Doufám, že jste si z toho něco vzali. Děkuju i technické podpoře, která mi přepínala slajdy. No a třeba se uvidíme příští rok. Mám teďka spoustu dalších různých projektů rozjetých, takže třeba z toho něco, třeba z toho nějakou prezentaci na příští rok udělám znovu. Já děkuji za přednášku, bylo to skvělý a rád jsem na ní pomohl. A ten projekt je taky hodně dobrý, takže děkuji za to. Mějte se, na shledanou.